Láďo, co ty si myslíš o problémech s fanoušky? Dá se to do pohody třeba, když přijdou 2-3 takovéhle zápasy jako včera, tak se to může sklidnit nebo ne? Rozhodně to pomůže. Ty výsledky rozhodně pomůžou, když budou pozitivní, ale myslím si, že dlouhodobě v Čechách, nejenom na Spartě, ale v Čechách vůbec kluby ustupují těm fanouškům, těm jako řekl bych, těm radikálním fanouškům. Já si jsem viděl ten, včera jsem se díval na televizi a viděl jsem Ali de Verci Stramaccioni, tak to by v Anglii vydrželo tak maximálně 3 minuty. Vyvěšený, ten transparent. Navíc byl v sektoru, kde nikdo nebyl. Ale prostě jako Křetínský nebo Sparta je majitelem toho stadionu, tak si přece může dovolit. Ona si rozhoduje o tom, co tam visí a co tam nevisí. Má pořadatelskou službu, tak tam ten pořadatel přece pošle pořadatele a sundají to. To v Anglii, vím, že když byl prostě Benitez a potom byl nějaký, někdo tam chtěl prostě vyvěsit nějaký transparent, tak během 2 minut byl prostě pryč. Ten transparent i ten fanoušek, takže to prostě nevím, že jim to nechá celý zápas, to tam nechá vyvěšený, jako, jak je tomu trenérovi, jako, jak si hlídá toho trenéra, jak se ho chrání toho svého trenéra. To přece nejde tohleto. Ivo, co v Německu třeba, máš nějaké takové podobné zkušenosti s problémy s fanoušky Německa? Mám, ale já myslím, že to je určitě nějakou výchovou a tou kulturou toho sportu, jo? Protože tam jsou dva odlišní světy, je západní a východní Německo. Jo? A tam vlastně de facto vidíte podobný stav. V západní Německu přesně by se tohle, řekněme, v Bundeslize tohle nestalo. Jo? To je podobný svět, jako je v Anglii. Východní Německo je daleko problematičtější, radikálnější a tam se tyhle ty věci dějí. Teda. Ty jsi byl vlastně i na východě, i na západě. Já můžu posoudit přesně oba dva světy a tam opravdu, tam to bylo, bych řekl, ještě daleko horší, radikálnější. Jo? Konkrétně a jsou to známý případy, Drážďany, Lipsko, Magdeburg, jo. To jsou, já jsem to zažil a kolikrát jsem myslel, že je válka, že začala, protože to byly derby, jo, místních klubů a tam byly vlastně... Šlo o život. No to bylo neskutečné. My jsme museli třeba čekat hodinu před zápasem, my jsme se vůbec dostali na stadion, než museli uklidnit ty těžkouděnce a na koních a vůbec ty jednotky, ty fanoušky. Jo? Takže to bylo něco neskutečného, co jsem nikdy do té doby nepoznal. Teda. My jsme tak jakoby nějakých 15-20 let za tou Anglii a tím Německem, kde to taky bylo. Tyhle ty situace tam v té Anglii, když Anglie měla Rowdies a prostě ty byly postrachem, ty fanoušci byly postrachem Evropy. Kamkoliv přijeli, všude se mlátili a bylo to nepříjemné. Ale prostě tou prací, ty kluby, že byly kamerový systémy, pořadatelská služba, když přijde pořadatel, když je pořadatel na stadionu v Liverpoolu nebo v Anglii, tak ty lidi mají respekt, ty si nedovolí nic u nás s pořadatelem, to si tam každý dělá, co chce, v podstatě, jako jo. Ten respekt tam vůbec není. Ale došli tou prací. Řekli si, musíme to změnit v Anglii a změnili to. A změnili to Němci a všichni, jo, a změnili to. Ale když si to tady neřekneme a budeme jim pořád ustupovat a nebudeme to chtít změnit, no tak ty fanoušci si prostě dělají, co chtějí.